Já vás vítám na odpoledním semináři, webináři tedy, který se bude zabývat bedside analýzou koagulopatii a tedy využití viskoelastických metod. Mé jméno je Michala Horáková, jsem lékařka z kliniky anesteziologie, resuscitace a intenzivní medicíny zde ve fakultní nemocnici v Plzni. Ráda bych vás teda seznámila s touto problematikou. Chci jenom na začátku říct, že nejsem fyziolog ani hematolog, vezmu to teda formou tak, aby jsme si osvěžili ty základy, které budou podstatné pro to, aby jsme si vysvětlili právě tu problematiku viskoelastických metod a koagulopatii. Takže začátkem bych chtěla jen tak připomenout právě koagulaci, hemostázu, aby jsme se měli od čeho odpíchnout. Základním vlastně úkolem těch hemostatických mechanismů je takzvaná fluidokoagulační rovnováha. Samozřejmě hned na začátku musím říct, že obecně se jedná o vysoce dynamické děje, v žádném případě to není statický děj, který by byl nějak jednoduchý. Je to systém velmi složitý, který je plný různých aktivátorů, inhibitorů, různých zpětnovazebných mechanismů, které ovlivňují tento systém. Samozřejmě, když vznikne nějaké poškození, dochází takzvaná lokální hemostáze, která je následovaná tvorbou koagula, která by měla být v takové míře, aby nedošlo k systémové generalizaci toho koagula a v závěru vždycky následuje fibrinolýza toho koagula a určitý reparační děj, tedy hojení rány. Základní složky tohoto systému jsou různé enzymatické kaskády, mezi které řadíme právě různé koagulační faktory, patří sem antikoagulační systém, patří sem fibrinolytický systém a samozřejmě semka musíme zařadit i cévní stěnu jako takovou a celulární součásti krve, mezi které řadíme například právě trombocyty, které se samozřejmě srážení krve zúčastní, dále samozřejmě i erytrocyty a tak dále. Když bych to řekla úplně jednoduše, vznikne tedy poranění, na který následuje lokální vazokonstrikce, dále následuje adheze trombocytů, kterou známe taky někdy pod pojmem, že vzniká takzvaná primární hemostáza, nebo taky někdy primární zátka. Následuje teda tvorba fibrinového koagula, tu známe někdy taky pod pojmem definitivní hemostatická zátka nebo sekundární hemostáza. A jak jsem říkala, na závěr dojde takzvané degradaci, kterou může fibrinolytický systém. Teď si to jenom tak v základu projedeme, aby jsme si připomněli, jak ty jednotlivé kroky vypadají. Primární hemostáza teda vzniká tak, že v místě poškození dojde takzvaný reflexní lokální vazokonstrikci, následuje zde adheze trombocytů a uvolňování tkáňového faktoru. Ty trombocyty mají samozřejmě různé funkce, uvolňují různé mediátory, jako je například tromboxan A2, serotonin, adenosine difosfát, různé další mediátory, glykoprotein B3A a tak dále. Je toho hrozně moc. V základu jde říct pouze to, že se přivolají ty trombocyty, jde o to, aby se zpevnily, propojily různými můstky a tak dále, aby tam v tom daném místě se trvaly. Za normálních okolností samozřejmě je endotel jako takový antitrombogenní. Jedná se o nesmáčivý povrch, za který samozřejmě zodpovídá i normálně fungující glykokalyx, ale taky právě tvorba vazodilatačních a antiagregačních látek, například i trombomodulínu. Samozřejmě při poškození se tato funkce mění a vzniká ta lokální část spíše v protrombogenní charakter. Tak, jak jsem už předesílala v přípravě toho webináře, jenom jsem chtěla zmínit takový novější náhled na koagulaci. Novější není myšleno tím, že je to otázka měsíců či 1 roku. Tato informace je už trošku delšího rázu, ale i já, která nejsem extrémně dlouho po škole, se ještě pamatuju, že jsme se to učili v základu, že
Koagulační systém má dvě hlavní cesty, která je vnitřní a vnější. Vidíte to tady nahoře v rohu. Tento systém už se nepovažuje za správný, protože se považuje, že koagulace jako taková je systém nesmírně složitý a propojený a nelze ho vyčlenit na tyto dvě cesty. Proto se nověji využívá takzvaný trojfázový nebo třífázový model hemostázy, který se rozděluje na fázi iniciace, amplifikace a propagace. V základu to máte všechno tady na tom obrázku, kdy primárně v místě poškození se uvolní tkáňový faktor, který se naváže na faktor 7 aktivovaný, který se pohybuje v určité míře už v našem krevním řečišti. Ten má za následek to, že, jak vidíte na obrázku, aktivuje faktor 9 a společně aktivují faktor 10, který z protrombinu vytvoří trombin. V tomto případě trombin je v malém množství a nebyl by schopen k toho, aby jsme udělali nějaké pevné koagulum, které by bylo samo o sobě funkční. Proto trombin zpětnovazebně začne fungovat tak, že se zaktivuje další faktory tak, aby se jeho množství zvýšilo. Takže se přijde do fáze takzvané amplifikace, kde se zaktivují, jak máte uprostřed na obrázku, další faktory, jako je faktor 11, 8 a 5, který dojdou k tomu, že se vlastně to množství toho trombinu mnohonásobně zvýší, tak, aby vlastně už bylo toto množství trombinu schopné fungovat na fibrinogen a vytvořit tak fibrinová vlákna pro pevnost toho koagula. Dále v tomto kroku taky se aktivují i krevní destičky, který vlastně vystaví negativní fosfolipidy a vlastně udělají svoji koagulační protrombogenní funkci. V závěru teda je fáze takzvané propagace, kdy zaktivované faktory z kroku 2 působí teda na faktor 10, který funguje na protrombinázu, která odštěpí 2 fragmenty z protrombínu, který zapůsobí na trombin a už jsme teda v konečné fázi, která je pro nás nejdůležitější, a to tedy, že z fibrinogenu se stane fibrin, vznikají fibrinová vlákna, která nám celé to koagulum upevní. Pro fibrin je ještě důležitý takzvaný faktor 13, který ten fibrin ještě upevní, udělá takové můstky mezi ním a koagulum je v podstatě definitivní. Samozřejmě je důležitý i takzvaný antikoagulační systém. Je to systém, který zabraňuje tomu právě, aby to koagulum jako takové bylo zvětšováno do větší míry, než by bylo fyziologické a přínosné. Toto nám zajišťuje samozřejmě sám o sobě proud krve, ale taky neporušený cévní endotel. A do tohoto systému řadíme inhibitor právě tkáňového faktoru, antitrombín s heparinem a dále protein C a S. Je to zase velmi složitý systém různých zpětnovazebných funkcí, který je právě úzce spojen se systémem koagulačním. Tak, když koagulum vlastně splní svoji funkci, nastává takzvaná fibrinolýza. Fibrinolytický systém je opět soubor různých aktivátorů a inhibitorů, které jsou opět propojeny různými vazbami, jak zpětně pozitivních, tak i negativních. Nejzákladnějším enzymem tohoto systému je plazminogen. Plazminogen se aktivuje pomocí takzvaného tkáňového aktivátoru plazminogenu, který je uvolňován endotelem a urokinázou. Vlastně z plazminogenu se stane plazmín a plazmin právě bude štěpit ty fibrinová vlákna a pomalu rozpouštět to koagulum a budou z něj vznikat samozřejmě různé degradační
produkty a dojde teda k hojení té rány jako takové a k obnově průtoku tou danou částí cévy, což je přínosné. Tak, tady jenom takový určitý můstek, než se dostaneme k těm viskoelastickým metodám, jenom aby jsme si uvědomili, že samozřejmě je spoustu farmak, který právě srážení krve ovlivňují. Jsou to samozřejmě léky ovlivňující koagulaci, takže takzvaná antikoagulancia a léky ovlivňující právě tu agregaci destiček a to jsou antiagregancia. Co se týče těch antikoagulačních léků, samozřejmě se potkáváme v nemocnici nejčastěji s varfarinem, obecně s novými orálními přímými antikoagulanci. Jsou to léky, které využívají fibrilací síní nebo pacienti po prodělané tromboze nebo plicní embolii. A co se týče těch protidestičkových léků, tak to jsou léky samozřejmě, které nalezneme u pacientů s nějakou kardiovaskulární chorobou v rámci primární či sekundární prevence nebo například po prodělaném nějakém endovaskulárním zákroku. Tak a teď se teda dostáváme k těm viskoelastickým metodám. V názvu tohoto webináře zaznělo takzvaná bedside analýzy, někdy se taky nazývají takzvané point of care analýzy či vyšetření. Pod oběma těmito zkratkama nalezneme pouze to, že jsou to vyšetřovací metody, které jsme schopni udělat u lůžka pacienta. Jsou to teda pro nás metody, které jsou pro nás rychlé, dostáváme rychle informace o právě tíži onemocnění nebo stavu toho pacienta a opravdu v našem zařízení na klinice anesteziologie máme tato vyšetření vlastně na lůžkách intenzivní péče a je to fakt opravdu otázka několika kroků od pacienta a vyšetření máme pár minut. Pomocí těchto metod můžeme vyšetřit právě funkci krevních destiček, ale také právě toho plazmatického koagulačního systému. Je to pro nás svým způsobem denní chléb, protože využíváme to u pacientů, který budou podstupovat samozřejmě operační výkon typu elektivního či akutního. Můžeme to využívat u pacientů, kteří se k nám dostanou nízko či vysokoprahovým urgentním příjmem, ale právě i u pacientů u nás na intenzivní péči můžeme právě využívat, že můžeme sledovat efekty léčby právě antikoagulačních i protidestičkových léků. Samozřejmě se na nás obrací i jiné obory mimo naše ARO, který mají jakýkoliv koagulační problém. Jak jsem zmiňoval, jelikož je to metoda rychlá, často se využívá právě v určitých naléhavých akutních situacích. Na našem pracovišti máme teda 2 základní přístroje, jedním je Rotem Delta a Rotem Platelet a o těch si v následujících slajdech povíme. Takže primárně bych teda začala tou rotační tromboelastometrií, což je tento přístroj na obrázku. Máme teda u nás dostupný takzvaný Rotem Delta. Je to teda přístroj, který je na základě vyšetřuje plnou krev, což je velkou výhodou. Využívá vlastně reologických vlastností krve. Na rozdíl od běžných testů je to metoda rychlejší a právě známe tu funkčnost toho koagula jako takový. Tím je myšleno, že když bychom nabírali krev, poslali jsme si ji klasicky na koagulační testy do laboratoře, je to otázka třeba 40 minut v lepším případě. Za předpokladu, že provádíme tento test, tak první výsledky máme v 5–10 minutách a jsme schopni podle toho začít nějakou terapii. Další výhodou je, že například
Z laboratoře bychom měli hladinu trombocytů, myšleno počet trombocytů, znali bychom například hladinu fibrinogenu a tak dále, ale zde vidíme úplně přesně to koagulum, jak se nám vytváří a jak ta krev vlastně funguje. Samozřejmě je to v podstatě náhražka toho koagulačního systému, akorát samozřejmě bez možnosti toho, že zde nemáme schopnost vidět to, co by udělala cévní stěna. Jinak můžeme samozřejmě vyšetřit jak nějaké riziko krvácení, tak samozřejmě i to trombotické riziko. Výhoda je, že zde máme 4 kanály pro různé testy, které vám ještě dále přiblížím. Velikou výhodou je, že můžeme u těchto testů nastavit takzvanou teplotu u pacientů, protože víme, že právě hypotermie u pacientů výrazně ovlivňuje koagulaci. A my jsme teda v tomto případě schopni, když máme podchlazeného pacienta, nastavit přímo jeho teplotu a vidíme, jak se krev sráží v dané situaci. Tak. Princip tohoto měření je v podstatě jednoduchý. Máme vlastně, jak jsem zmiňovala, plnou krev, využívají se vlastně citrátové zkumavky, pak přístroj podává veškeré informace, co vy máte dělat u nás. To běžně dělá sestřička, toto vyšetření samozřejmě může i lékař, ale sestřičky to dělají častěji, tak jsou v tom už zběhlejší. A pomocí máte kyvetu, máte pipetu a všechno vám teda přístroj prozradí, jak máte postupovat. Jsou daná reagencia pro určité testy. Dojdete teda k tomu, že nakonec máte kyvetku s krví, která se vloží teda do přístroje. Do této krve se zanoří trn a začnou se provádět rotační nebo oscilační pohyby. A podle toho, jak se vytváří fibrinová vlákna a začnou tento trn jakoby brzdit, tak se začne vytvářet grafické zobrazení toho, jak právě to krevní srážení, ta koagulace probíhá. Je to teda založeno na elastickým určitým odporu té krve a můžeme na závěr samozřejmě i vidět tu fibrinolýzu, tedy kdy následně dochází k rozpouštění toho trombu a to se nám opět zobrazí na křivce, kterou vám ještě ukážu. Máme několik základních testů. Vpravo vidíte k těmto testům křivky, které jsou fyziologické. Máme teda test INTEM. Pro jednoduchost se říká, že to je vyšetření vlastně jakési vnitřní cesty, když vím, že jsem vám zmiňovala, že to rozdělení už nepoužívá, je to spíš tak jako pro představu toho, abyste věděli, jakou cestu se dát. INTEM se někdy nazývá, že je to taková napodobenina APTT, často se využívá u pacientů, který jsou heparinizovaní a například u pacientů na mimotělním krevním oběhu. Co se týče extému, je to vyšetření té vnější cesty srážení. Je to teda cesta většinou způsob, kdy používáme tento test je u traumatu, kde se právě využívá toho, že začátek té koagulace je to velké uvolnění tkáňového faktoru. Někdy je to také přirovnáváno k protrombinovému času. Zde bychom mohli například vyzjistit ovlivnění pacienta pomocí varfarínu. Dále máme test FIBTEM, vlastně vyšetření hladiny funkčního fibrinogenu. Je to test, který vychází z toho, že se v podstatě využije ten extémový test, akorát se zablokují trombocyty, takže my vlastně vidíme pouze to, jaký vliv má fibrinogen na tvorbu toho koagula. Dále jsou testy APTEM, které jsou pro stanovení fibrinolýzy, a následně HEPTEM, který se využívá pro test reziduální heparinizace. Tak,
Jaké parametry vlastně měříme? Měříme takzvaný clotting time, což je vlastně ta křivka lineární, než se začne to koagulum vytvářet. Je to čas od iniciace vyšetření právě do detekce prvních těch fibrinových vláken. Pak můžeme změřit takzvaný úhel alfa a clot formation time. Ty nám vlastně vypovídají o kinetice toho srážení. Potom známe amplitudu v 5. a 10. minutě. Je to pouze síla koagula právě v té 5. a 10. minutě. Pak je pro nás stěžejní takzvaný MCF, neboli maximální síla koagula. Můžeme vlastně predikovat určitou tuto hodnotu na základě právě těch hodnot, které jsou v 5. a 10. minutě. Na našem pracovišti proběhla právě i studie, jestli dochází k určité korelaci mezi těmito faktory a výsledky nám vyšly velice hezky, že se dá na tyto parametry v 5. a 10. minutě naprosto spolehlivě, nebo dá se na ně spolehnout a odhadnout právě tu sílu maximálního koagula a právě již v 5. a 10. minutě podle toho zahajovat terapii. Na závěr teda máme ještě takzvaný parametr ML, nebo maximální lízu, a to je právě, kdy dojde k té líze toho koagula. Tak, tady máme obrázky, kde vidíme nějaký určitý patologický křivky a tady jsem vám jenom tak pro srandu ukázala, jak jednoduše se dá vlastně roten hodnotit. Například tady dole vidíte křivku charakteru vinné skleničky, kde vidíte, že ta štopka, když to tak řeknu, je právě ten, jak jsem zmiňovala, clotting time, což je ten začátek, než se začnou vytvářet fibrinová vlákna. A ten clotting time je vždycky ovlivněn právě těmi koagulačními faktory, takže v tomto případě nám tady radí, že bychom měli podat plazmu, tedy dodat koagulační faktory a například, kdybychom koukali na Martiny skleničku, tak zde je vidět, že křivka nám hodně rychle se rozpadla, což je známka toho, že došlo rychle k líze toho koagula, což nám teda radí, že bychom měli podat nějaké antifibrinolitikum, tedy podat kyselinu trávnexamovou, známou taky jako Exacil. Tak, druhý přístroj, který u nás využíváme, je takzvaný Rotem platelet. Je to určitý přídavný modul k našemu Rotemu delta, klasický rotační tromboelastometrii, a ten nám slouží k vyšetření právě trombocytů pomocí impedanční agregometrie. Tento přístroj má 2 měřící kanály. Výhoda toho testu, že dokonce za 6 minut jsme schopni vědět, jaké parametry se u daného pacienta vyskytují. Současně lze provádět i viskoelastické hemokoagulační vyšetření, takže my to můžeme zkombinovat právě s tím Rotemem a všemi testy, které jsme si v předchozích slajdech vysvětlili. Tak, Rotem platelet zase se využívá plná krev, která je antikoagulovaná citrátem. Využívá teda principu impedanční agregometrie. Máme opět kyvetu, v tom jsou teda speciální elektrody a vlastně na základě toho, jak se dochází k agregaci trombocytů, tak stoupá elektrický odpor a podle toho se nám vykresluje daná křivka. Hodnotíme 3 parametry. Podle toho, jak se nám vykreslí ta daná křivka, tak v 6. minutě hodnotíme amplitudu, takže to je parametr A6. Potom můžeme proložit křivku, kde máme maximální sklon, a to je MS, a pak hodnotíme plochu pod křivkou.
U tohoto přístroje máme 3 základní testy. Je to ARATEM, ADPTem a TRAPTem, který detekuje účinky těchto parametrů v podstatě léků, který ovlivňují tyto dané mediátory nebo mediátory těchto trombocytů. Tady jenom jsem pro představu dala obrázek z grafy, kde můžete vidět právě, jak vypadá například duální antiagregační terapie, kde vidíte, že ten odpor byl minimální, proto křivka je v podstatě ležící a plocha pod křivkou je v podstatě žádná. Důležité je zmínit to, s čím se občas bohužel v nemocnici setkáváme, že ačkoliv pacient má normální počet trombocytů, tak to pro nás neznamená to, že jeho právě srážení a agregace těchto trombocytů bude v pořádku. Důležité je vždycky znát i farmakologickou anamnézu a myslet na to, že ačkoliv počet trombocytů je v normě, tak ta funkčnost těch trombocytů v normě samozřejmě být nemusí. Tak a teď bychom se dostali k těm nejčastějším koagulopatím, s kterými se teda my setkáváme. Zařadila jsem tam teda iatrogenní koagulopatie, o kterých si budeme tak zmiňovat, že jsou to hlavně ty lékové. Dále nozologická jednotka, takzvaným traumatem indukovaná koagulopatie, kterou ne úplně všichni znají, a samozřejmě i takový strašák už z medicíny, diseminovaná intravaskulární koagulopatie. Tak, omlouvám se za tenhle slide, že vypadá, že je úplně plný informací, ale já se to zkusím úplně jednoduše podat. Jak jsem zmiňovala, mezi iatrogenní koagulopatie řadíme právě poruchy srážení z hlediska teda léků. Rozdělila jsem to na samozřejmě způsobené koagulopatie pomocí antikoagulancí a antiagregancí. Potkáváme se samozřejmě s pacienty, který mají problém, že krvácí z důvodu větších dávek varfarinu, nebo jsou to pacienti, kteří potřebují akutně operační výkon a právě mají vysoce účinnou varfarinizaci. Po pravé straně jsem vám ukázala část našeho protokolu, který je navrhnutý lékaři vlastně naší kliniky. V závěru vám tento protokol ukážu celý. Jak vidíte, u varfarinizovaných pacientů můžeme zhodnotit právě jejich antikoagulaci pomocí běžného testu, což je vlastně INR, anebo můžeme využít právě viskoelastickou metodu RATEM, a jak jsem zmiňovala, v tomto případě bychom vyšetřili test EXTEM a zajímal by nás právě ten clotting time, který vypovídá o těch koagulačních faktorech. Za předpokladu samozřejmě, že máme problém a musíme ho řešit, podáváme takzvaný protrombinový komplex, neboli Ozeplex, někdo říká Oplex, je to sporný, a podle poruchy té koagulace samozřejmě podáváme toto svým způsobem antidotum, což je vlastně lék, který obsahuje právě faktory, které jsou vitamin K dependentní. Bavíme se zde samozřejmě o řešení této situace, kdy musíme řešit poměrně časně a nikoliv, že bychom mohli zkoušet podávání například vitamínu K a tak dále. Dalším takovým naším neúplně oblíbeným jsou právě pacienti, kteří využívají NOACy, tedy léky, které působí přímo na inhibitory trombinu anebo selektivně na faktor vlastně 10. Samozřejmě tyto léky jsou s velkou výhodou pro tyto pacienty, ale pro nás jsou hůře ovlivnitelný. Obecně lze říct, že
podávání plazmy v tomto případě nemá smysl. Můžeme pomýšlet na to, jestli pacient požil tento lék v 2-4 hodinky předtím, než se k nám dostal. Můžeme zvážit to, jestli podáme živočišný uhlí. V rámci běžných testů se dá svým způsobem trochu vyloučit účinek těchto léků, co se týče pomocí, kdybychom chtěli vyloučit funkci gatranu, tak by měly být hodnoty APTT a trombinového času v normě. Co se týče xabanu, tak pro trombinový čas v normě. Jak jsem zmiňovala, jsou teda 2 tyto hlavní skupiny. Máme xabany a gatrany. Co se týče těch xabanů, nejčastěji se potkáváme z léky jako je Xarelto a Eliquis. V tomto případě se dá udělat speciální test anti-10A na xabany a v případě teda toho, že jsme zjistili, že tyto léky jsou funkční a potřebovali bychom to řešit opět z hlediska prostě nějakého krvácení nebo operačního výkonu, tak se v tomto případě opět podává protrombinový komplex. Donedávna vlastně to žádné specifické antidotum neexistovalo. Myslím, že v roce 2018 se objevilo na trhu Adnexanet alfa, který byl schválen v Americe v roce 2019, tedy i v Evropě. Jeho cena je obrovská. Pokud by se chtěl v České republice využít, tak se dováží ze zahraničí. Takže primární léčba se furt používá pro trombinový komplex a dále se léčba konzultuje s hematologem. Co se týče teda těch inhibitorů trombínu, nejčastěji se setkáváme s lékem Pradaxa. Jak jsem zmiňovala, můžeme si ověřit účinnost trombinovým časem a APTT, který pokud mají normální hodnoty, dá se vyloučit efekt tohoto léku. A ještě pak existuje speciální vyšetření, takzvaný dilutovaný trombinový čas. A za předpokladu, že opět budeme tento problém chtít řešit léčbou, volby je Praxbine a Fiba. Oba tyto léky jsou zase v dikci hematologa, musí se konzultovat jejich podání. Obecně lze říct, že tady ty novější orální antikoagulancia je lépe, pokud si nejste jistý, konzultovat právě s hematologem, jak dále postupovat, co vyšetřit a případně kolik čeho podat. Nerozebírala jsem tady heparin, to je samozřejmě lék, kterým se setkáváme v nemocnici taky velmi často. Otestovali bychom si ho pomocí APTT a specifický antidotum, který se využívá, je samozřejmě protamin. Dále jsou teda antiagregancia. Tady jenom taková tabulka, která znázorňuje ty nejčastější protidostičkové léky. Samozřejmě ty mechanismy účinku jsou různý podle toho, o jaký lék se jedná. Musíme teda vždycky zvážit to, jestli ta blokáda je irreverzibilní, reverzibilní a případně jak dlouho trvá. V případě elektivních výkonů, a to se týká teda i antikoagulancí, vždycky lze teda z hlediska právě té doby do normalizace výkon odkládat a doporučit tento výkon případně ještě s ověřením dalších těch funkcí provést v jiné časové ose. Jinak pokud zase musíme ten daný problém řešit hned nebo operovat akutně, tak můžeme využít právě třeba toho Rotemu platelet, jak jsem zmiňovala, který je na naší klinice, nebo se dá opět vyšetřit agregometricky v rámci laboratoří v nemocnici
a podle toho zajistit trombonálev. Musíme zajistit prostě krevní destičky, které budou funkční a nebudou blokovány tímto lékem. Tak a teď se dostáváme teda k takzvané traumatem indukované koagulopatii. To je nozologická jednotka, s kterou se bohužel setkáváme poměrně často. 40% úmrtí právě těch traumatických pacientů je z důvodu krvácení. Je důležité si říct, že až čtvrtina pacientů, kteří se k nám dostávají právě po jakémkoliv traumatu, již mají rozvinutou koagulopatii. Byla dělaná také studie, že vlastně pacienti po traumatu s krvácením mají až 4násobnou šanci na úmrtí právě z důvodu rozvinuté koagulopatie. V tomto případě se jedná o takzvané kombinaci toho tkáňového poškození a šokového stavu. Nejdůležitější, co v této problematice je to, že vzniká deficit fibrinogenu. Mechanismus se zkoumá dlouho, je složitý, ale z největší pravděpodobností dochází k nadměrnému uvolnění tkáňového aktivátoru plazminogenu. Rozdělujeme takzvanou primární a sekundární fibrinolýzu. Ta primární je daná právě hypoxií, adrenalinem, vazopresinem, což souvisí právě s šokovým stavem, a sekundární fibrinolýza je daná stimulací trombinem. Samozřejmě svoji úlohu zde dělají i poruchy destičkových funkcí jako takových. Někdy se mluví o tom, že trauma je v podstatě nějaký oheň, který zažehnul, a šok je v podstatě jenom palivo, který tam přilívá a danou situaci zhoršuje. Fáze máme teda nějakou akutní fázi aktivace té hemokoagulace, která rozvine takzvanou akutní traumatickou koagulopatii, a na tu až následuje fáze hyperkoagulační. Tento stav nám obecně zhoršují samozřejmě další faktory. Jak jsem zmiňovala, hypotermie je velký nepřátel koagulace a bohužel tyto pacienti často tuto problematiku mají. Dále acidóza a iontová dysbalance. Pokud bychom se snažili vyjádřit tuto trojkombinaci, často se mluví o takzvané letální triádě, na kterou vždycky musíme myslet a měla by se léčit. Na obrázku samozřejmě vidíte, že velkou roli zde bude dělat hemodiluce, a to z hlediska toho, že dochází teda k ztrátě objemu a často k velkému podávání dalších roztoků. Co se týče diagnostiky toho teda traumatem indukované koagulopatie, vždycky se nabírá samozřejmě laboratoř, jak klasická hemokoagulace, tak právě námi využívaný na rotační tromboelastometrie. Zásadní je samozřejmě nabrání acidobazické rovnováhy, kde my můžeme vidět jasnou laktatémii, vidíme base excess a dále hladinu ionizovaného vápníku. Důležitý je také si spočítat takzvaný injury severity score, což je v podstatě skorování traumatických pacientů, a v tomto případě se považuje injury severity score nad 15 jako závažné. Jenom pro představu, je to skorování, kde se hodnotí jednotlivé části našeho těla, hlava, hrudník, břicho a tak dále, které se obodují, a pak právě nám vznikne skóre, podle kterého hodnotíme závažnost toho traumatu.
Co se týče terapie, vždycky je primární samozřejmě zástava krvácení a objemová substituce. Co se týče léčby té koagulopatie jako takový, jsou zde dvě cesty, dva přístupy. Jeden z nich je masivní transfuzní protokol, někdy taky nazýván jako hemostatická resuscitace, který je v základu doporučen podávat jedna krev, teda jeden erytrocitární derivat, jeden trombonálev a jedna plazma. Na našem pracovišti je doporučován spíš ten druhý přístup, a to je takzvaná goal-directed therapy, neboli cílená terapie, která se právě odráží pomocí viskoelastických metod. My vyzjistíme, jak na tom daný pacient je, a pak můžeme právě zacílit tu terapii jako takovou. Využívá se samozřejmě cíleně koagulačních faktorů, které můžeme podat. Nejčastěji se v tomto případě využívá test EXTEM a FIBTEM. Jak jsem zmiňovala, EXTEM je test, který právě započat uvolněním tkáňového faktoru, a FIBTEM je test, kdy my zablokujeme trombocyty a vidíme právě koagulum, které vzniká na základě fibrinogenu. V rámci tohoto my můžeme porovnat tyto testy, vědět, jak si na tom staví právě krevní destičky, co dělá fibrinogen, jak na tom jsou koagulační faktory a podle toho dál teda postupovat. Zásadní roli zde hraje takzvaná kyselina tranexamová neboli Exacil. Bylo prováděno několik studií, z nejznámějších je CRASH-2 studie, kde je doporučeno podávat 1 gram kyseliny tranexamové do 3 hodin od úrazu. Do 3 hodin je doporučováno právě proto, že se domnívá, a bylo to i prokázáno, že po 3. hodině už se od toho teda traumatu se ta koagulopatie může změnit spíše směrem k trombotickému charakteru. A takže se proto nedoporučuje po 3. hodině započít teprve tuto terapii. Jak jsem již zmiňovala, největším problémem této koagulopatie je to, že vlastně nám bude chybět fibrinogen, dochází k včasné fibrinolýze, proto stěžejní je zde i podávání fibrinogenu. A jak jsem zmiňovala, musíme myslet na tu letální triádu, kam patří hypotermie, hypokalcémie a acidóza, a zaměřit se i na korekci těchto parametrů, aby jsme se koagulopatie co nejlépe a nejrychleji zbavili. Tak. A poslední koagulopatie, kterou si projdeme, je takzvaná diseminovaná intravaskulární koagulopatie, koagulace. Někdy můžete vidět i termíny, jako je konzumpční koagulopatie nebo trombohemoragický fenomén, někdy také defibrinační syndrom. Je to určitá disbalance mezi právě prokoagulační funkcí trombínu a fibrinolytickou aktivitou plazmínu. Ta tvorba fibrinu má taky za následek to, že jsou pak různé trombotické uzávěry v mikrocirkulaci, což dochází pak následně i k tomu, že dojde k ischemizaci tkání. Bavíme se hlavně o mikrovaskulární části řečiště. Následně samozřejmě dojde ke konzumpci koagulačních faktorů, a to samozřejmě i teda ke konzumpci trombocytu. Zde máte takový obrázek, který vám znázorňuje určitý ten posun těch patofyziologických jevů, určitou laboratorní manifestaci a následně klinickou manifestaci. Ještě si to trošku rozebereme v následujících slajdech. Je důležité říct, že diseminovaná intravaskulární koagulace není zoologická jednotka jako taková. Je to
syndrom, který je vždycky jako sekundárním projevem nějakého onemocnění. Vždy teda musíme hledat příčinu rozvoje tohoto stavu. Nejčastější důvody jsou tedy různé závažné infekce nebo sepse a dále mezi ty nejčastější můžeme řadit porodnické komplikace, kam patří například HELLP syndrom, embolie plodovou vodou, abrupce placenty a tak dále. Samozřejmě to má i další příčiny a u malignit někdy můžeme mluvit o takzvané chronické diseminované intravaskulární koagulaci. Rozdělujeme 4 základní stádia tohoto syndromu. První fáze je takzvaná fáze aktivace, někdy taky nazývána jako kompenzovaný DIC. A to je vlastně ve fázi, kdy my vůbec žádnou klinickou manifestaci nemusíme zaznamenat, případně můžeme vidět určitý náznak, že ty koagulační testy se začínají objevovat spíš jako hyperkoagulačního rázu, ale ještě se nám to nemusí zdát nějak závažné a nemusí nás to hned nutit k terapii. V druhé fázi to už je samozřejmě fáze klinické manifestace, kdy se bavíme o subkompenzovaným až dekompenzovaným DIC. V tomto případě samozřejmě už jasné projevy tohoto syndromu máme. Začne se nám projevovat různé budeme mít krvácivé projevy, poznáme to na koagulaci, na koagulačních testech, může už docházet ke konzumci právě těch faktorů. Třetí fáze je irreverzibilní fáze, to je fáze, kdy my už máme i poškozené právě ty orgány, jak jsem zmiňovala, může dojít i k chemizaci tkání a jak je to na bázi hlavně mikrovaskulární části toho krevního řečiště, tak může docházet k orgánovému selháním, jak jednotlivých orgánů, tak samozřejmě k multiorgánovému selhání. Čtvrtá fáze je chronický nebo kompenzovaný DIC. To je buď forma toho, že jsme diseminovanou intravaskulární koagulaci zaléčili a došlo k tomu, že se překlenula tato forma spíš do té trombotické fáze, a nebo, jak jsem zmiňovala, o chronickém DIC můžeme mluvit v případě malignit. Diagnostika je velice obtížná. Vždycky je důležité hledat primární příčinu. Jak jsem zmiňovala, existují různý skorovací systémy po celém světě. Není to bohužel jednotný. To skorování, který se nejčastěji používá, využívá počtu krevních destiček. Měli bychom znát degradační produkty, jako jsou D-dimery, prodloužený koagulační časy, fibrinogen. Někde taky se v tomto skorovacím systému objevuje antitrombin, který patří do antikoagulačního systému, jak jsem zmiňovala. Opět se jako v klasických skorovacích systémech pozbírají body a zhodnotí se riziko. Zde je hranice 5 bodů a více. A samozřejmě čím vyšší číslo, tím větší riziko mortality. Pardon. Takže aby jsme diagnostikovali DIC, tak bychom měli mít základní onemocnění, měli bychom mít projev nějakého krvácení. Někdy se mluví, že by měl být zdroj 2 či 3 míst odlišné lokalizace. Měli bychom hodnotit změny krevního obrazu, znát základní koagulaci, aktivitu právě antitrombínu a obecně zkoumat tu dynamiku veškerých těch procesů. Terapie je dle fáze, vždycky je nejdůležitější samozřejmě léčba základního onemocnění, tedy té vyvolávající příčiny, a pak teda dle dané fáze se zaměřit na následující léčby. Počáteční fáze, kdy teda se bavíme o tom, že je vystupňovaná ta koagulace, tak se využívá heparin, využívá se nízkomolekulární heparin
a využívá se antitrombin, který patří do antikoagulačního systému a bez vlastně dobré hladiny antitrombinu heparin nám nebude fungovat. Časná fáze konzumpce je, opět využíváme nízkomolekulární heparin a antitrombin a v této fázi, kdy už nám začíná určitá právě konzumce těch faktorů, tak se dodává právě plazma, aby jsme ty koagulační faktory doplnili. Pro někoho je to takové trošku zvláštní, že vlastně na jednu stranu do ohně přikládáme, z druhé strany ho hasíme, ale tato fáze je opravdu tímto charakteristická, že se snažíme působit jak na koagulaci, tak na i ten antikoagulační systém. Pozdní fáze konzumpce, tam samozřejmě jsme ve fázi, kde už máme ty koagulační faktory spotřebované, takže se využívá plazma, využívá se fibrinogen a využívá se trombokoncentrát. A za předpokladu, že se dostáváme do hyperfibrinolýzy, tak se využívá právě to antifibrinolitikum neboli kyselina tranexamová. Tak a nebojte, už je to poslední slide. A to je jenom právě pro ukázku vlastně protokol, který je navržen i lékaři naší kliniky. A to je právě, už jste některé části viděli, jak postupovat právě při podezření na užívání těch NOACů, při podezření na užívání antiagregancí a varfarinu. A v levé části je právě postup při traumatu, je tam ta zmíněná kyselina tranexamová neboli Exacil a právě výsledky určitých testů, jak postupovat při využití viskoelastických metod a jak právě dál zahajovat léčbu. V pravé části ještě vidíte odstavec, který je věnován užití rekombinantního faktoru 7 neboli NALO7. Je to faktor, který už v podstatě se nevyužívá, je to léčba, která je takzvaně off-label. Je to metodou volby v případě jenom toho, že vyčerpáme veškeré ostatní možnosti a už nevíme v uvozovkách kudy kam. A je to opět léčba, která se konzultuje s hematologem. Jenom ještě bych zmínila, že tady vlastně u těch viskoelastických metod máme podejte protrombinový komplex nebo plazmu. Obě jsou to varianty, s kterými se dá postupovat. V některých samozřejmě nemocnicích jste určitě slyšeli o přístupu takzvané plasma free. My jako klinika tento přístup úplně nezastáváme, protože si pořád myslíme, že v plazmě přece jenom máme o faktory nějaké víc, které jsou potřební k tomu, aby ta koagulace jako taková fungovala. Samozřejmě pak musíte vždycky myslet na to, jaký objem té plazmy se dá, aby nedošlo zase k objemovému přetížení pacienta. Tak a to by snad mělo být vše. Tak vám děkuji za pozornost.